svou povinností během 7 dnů tady na tomto kolbišti uvádět a přivítat ty nejlepší jezdce z České republiky, kteří dorazili se Bruslovic na mistrovské klání. Před týdnem to byli děti junioři, dnes jsou to nejlepší jezdci sedlé pony, takže přivítejme po oblastech. Ti nejlepší právě přicházejí a přivádí. To jsou východní Čechy a tradičně silná početná ekipa dorazila z Severní Moravy. Sedmou hasičkou Tina Šálková. Ano, Tina Jižina v červeném přivádí silnou ekipu. Viktorie Pejmrová, Barbara Hlušová, Veronika Vysoudilová, Sára Vygrálková, Nikol Šihorová, Marie Ličková, Miloš Landa, Natalie Blašková, Kateřina Mlacková, Miroslava Štanderová, Viktorie Pletnická, Monika Dudová, Inka Saparová, Vendula Raketová, Hana Rustálová, Lenka Rustálová, Karolína Lehová, Tomáš Breze, Patrice Brusová, Pavla Buláková, Severní Morava a vede Tina Šálková. A v tuto chvíli bych tedy poprosil o průvodní a úvodní slovo ředitele závodu, kterým je inženýr Ladislav Frolik. Dobrý večer, dámy a pánové, milí podnikáři. Já jsem velice rád, že jste se takhle v hojném počtu sešli, že já mám pro vás jenom velice krátkou větu. Dámy a pánové, milí jezdci, já považuji tímto letošní mistrovství republiky 2010 za zahájené. Kterou odvádí Filip Tošovský. Jižní Morava s Hornikou Brázdovou a už silná skupina ze Severní Moravy v čele s Tinou Šálkovou. Standardu Karlovarské oblasti. Bez chvílíkom čas 57:52, takže zatím ten nejlepší výsledek, v tuto chvíli tady Inka Saparová z Velmoru zatím na průběžné vedoucí pozici, 6. startující Natalie Blašková, Markýza za výchovnou jednotu jezdecký Viktor Janovice. Tady se do 12. leté Markýzy. Kluci ještě na dlové. Připravili se Marie Ličková, Dolom Šarivary, Nikol Šihorová, Uberdy 2, záběh na Ostrava. Říkám čtvrtá kuchy. A bezchybný kolem pro Natálii Blaškovou s Markýzou. Zatím průběžná druhá pozice Marie Ličková do Šarivanici z prvé dnešní rezervační soutěže. Takže tu máme Patrici Brusovou, Netu Poličkovou, Lišku Jandovou, Inku Saparovou a Natálii Blaškovou. Prvé dnešní zahajovací skokové soutěži z LPA, limitovaný čas vítězí Patricie Brusová, velitelný Happy Star, sportovní známý Koblický. A místo páté obsadila Natálie Blašková a Markýza za výkonu jednotu jezdecký klub Trojanovice. Čestné kolo nám tuto chvíli tedy zavede vítězka dnešní první skokové soutěže a to vítězkou je Patricie Brusová. Čestné kolo tedy podání vítězského umístění první dnešní skokové
Pánové, znávací soutěží vítězí Patricie Brusová, Hejto Happy Star. Místo druhé Aneta Paličková Věra. Místo třetí Eliška Jandrováček. Místo čtvrté Jitka Samparová Dolmora. A místo páté Natálie Blašková Markýza. Pádu vyloučena. Druhou startující dvojicí bude Natálie Blašková Markýza za tělovýchovnou jednotu jezdecí Trojanovice. Dva koně poprosím, aby byli v kolbišti, to znamená, v tuto chvíli nám bude startovat Natálie Blašková a Markýza, připravuje se Patricie Brusová a Starplay. Povolíme odkon kostí pro Pavlu Penici s Járem. A zatím to Natálie Blaškovou s Markýzou, připravuje se Patricie Brusová, Open Starplay. Natália Blašková za tělovýchovnou jednotu jezdeckých Trojanovice. Pro Natálie Blaškovou s Markýzou v prvém kole. Patricie Brusová, Open Starplay za sportovní stáj Kubrický. No a v této chvíli už máme po prvním kole bezchybné dvojice, takže jako třetí Natálie Blašková s Markýzou za tělovýchovnou jednotu jezdecký klub Trojanovice. Markýza mají v kluci Strnadlové. Připravuje se Patricie Brusová, Open Starplay. Tady sedím já. Takže bohužel po druhé neposlušnosti vyloučená Natálie Blašková s Markýzou.